Tonymu jsou přesně 3 týdny a 1 den a my jsme na velké procházce, potřebujeme na poštu, tak jsme šli pěšky na checkpoint. Já jsem nebyla venku celý týden, protože mě bolala jizva. Minulý týden v sobotu mi začala jízva, tak jsem se šetřila a nebyla jsem celý týden venku. Takže jsem nechala vozit babičky a Tomáš byl skoro každý den s Tonym běhat. To vám potom taky ukážem to video, to je velice vtipné. No a já jsem úplně nabuzená, protože jdeme venku, sněží, je krásně a může se normálně hnívat. Tony už hezky prospívá a my se máme moc dobře, začínáme se fajn zžívat a už cvičíme s kontrastními obrázky a otáčí hlavu za nima a na bříško ho dávám, to vám možná potom někdy ukážu, když se bude chtít. Ukážeme, který spinka. Čau, Tondo. Je tam. Je tam, prostě se máme dobře. Mějte se taky dobře.